dneska vám ukážu krásný dům v Třebotově. S pozemkem větším než 4000 metrů čtverečních. Právě teď se ale nacházíme v pražském Radotíně. A jedeme do Třebotova. Ta cesta trvá asi 5 minut. V Radotíně jsme proto, protože tady najdete veškerý zázemí, který budete potřebovat. Jsou tu sportoviště, tu biotop, spoustu škol, školek, supermarkety, prostě úplně všechno. Z Radotína jede do Třebotova autobus číslo 313. Ten potom dole v Radotíně navazuje na vlak, který jede na hlavní nádraží asi 20 minut. No ale pokud budete jezdit autem, tak cestou z práce budete jezdit po týdenství fantastický silnici. Třebotov nabízí základní občanskou vybavenost. Je zde škola, pošta, restaurace, dva obchody i obecní úřad. Máte spoustu nápadů, jak využít potenciál této skvělé nemovitosti. Co třeba uspořádat zde koncert pro vaše přátelé? Tak mi zavolejte, domluvte si prohlídku a já se na vás budu moc těšit. Mějte se hezky.